Já zopakuju do plave, jo? Dráha 2, Zavoralová Amálie, dráha 3, Potroková Natálie, dráha 4, Venclová Julie, dráha 5, Jiskrová Marie, dráha 6, Neumejerová Adéla. Ostatní dráhy zůstanou volné. Tak a odstartovala nám první rozplavba na 50 metrů znak. Tady vidíme desetiletý žačky a i jedenáctiletý, devítiletý, pardon. A z mého pohledu je to zatím na prvním místě dráha číslo 4. Venclová Julie z Lokomotivy Berou. A já vám představím rozplavbu číslo 2. Holky, poslouchejte, ať víte, jestli stojíte správně. Dráha 0. Odehnalová Renáta. Hlásí se super Slavie Plzeň. Dráha 1. Tesařová Lucie, Slavie Plzeň. Dráha 2. Agáta Hronová, Lokomotiva Beroun. Dráha 3. Kateřina Krejčová, Slovan Karlovy Vary. Dráha 4. Laura Jandáková, Lokomotiva Beroun. Dráha 5, Tereza Zahradníková, Plavecký oddíl Kralupy. Dráha 6, Luisa Komorousová, Slavie Plzeň. Dráha 7, Sára Čechová, Plavecký oddíl Kralupy. Dráha 8, Adéla Němečková, Slavie Plzeň. Dráha 9, Anna Janoušková, Plavecký oddíl Kralupy. Tak představíme si rozplavbu číslo 3. Rozplavba číslo 3, dráha 0. Daniela Vytlačilová, Slavie Plzeň. Dráha 1, Linda Pokorná, Plavecký oddíl Kralupy. Dráha 3, Kristýna Netalová, SP Sušice. Dráha 4, Alena Kubešová, Slavie Plzeň. Kubešová Anna Slavie Plzeň. Dráha 4, Barbora Tesařová, Slavie Plzeň. Dráha 5, Karolina Klepačová, Slavie Plzeň. Dráha 6, Eliška Janečková, Lokomotiva Beroun. Dráha 7, Barbora Prošková, Plavání na Fialce. Dráha 8, Eva Šleoferová, Jiskra Domažlice. Dráha 9, Barbora Tybitanclová, Plavání na Fialce. Tak, my si představíme rozplavbu číslo 4. Dráha 0. Viktorie Žáčková, Lokomotiva Beroun. Dráha 1. Anna Kotiánová, SPK Rumburg.
Dráha 2 Zoe Zachová, Slavie Plzeň. Dráha 3 Valerie Borovanská, Slavie Plzeň. Dráha 4 Anna Rumlová, Slavie Plzeň. Dráha 5 Patricie Novotná, Zéva Hradec Králové. Dráha 6 Viktorie Šimpachová, Elab Team. Dráha 7 Nela Janečková, Slavie Plzeň. Dráha 8 Michaela Faltinová, Lokomotiva Beroun. Dráha 9 Nikita Kalivodová, Bohemians Praha. Přestavíme si do splavbu číslo 5, dráha 0, Petra Fajtová, Jiskra Domažlice. Dráha 1, Sofie Jágerová, Zéva Hradec Králové. Dráha 2, Veronika Vodičková, Bohemians Praha. Dráha 3, Daniela Soumarová, Plavání na Fialce. Dráha 4, Karolina Karasová, Plavecký klub Příbram. Dráha 5, Stella Lavičková, Slavie Plzeň. Dráha 6, Marie Fišárková, Bohemians Praha. Dráha 7, Markéta Brejchová, Slavie Plzeň. Dráha 8 Aneta Smetanová, Lokomotiva Beroun. Dráha 9 Tereza Machová, Zéva Hradec Králové. Představíme si rozplahbu číslo 6 ze 7. Dráha 0. Michaela Hlaváčová, Slavie Plzeň. Dráha 1 bude volná. Dráha 2 Aneta Kakosová, Teje Tábor. Dráha 3 Klára Svobodová, Bohemians Praha. Dráha 4 Tereza Bohmová, Plavání na Fialce. Dráha 5 bude volná. Dráha 6 Soňa Nováková, Bohemians Praha. Dráha 7 Klára Běželová, Slavie Plzeň. Dráha 8 Kristýna Veselá, SP Sušice. Dráha 9 Emily Pokorná, SP Sušice. A my máme připravené představení nejrychlejší sedmé rozplavby. Na dráze 0 Karolina Vlasáková, OSP Hodonín. Dráha 1 zůstane volná. Dráha 2 Aneta Hrabačková, Slavie Plzeň. Dráha 3 Markéta Haseová, SP Karumburg. Dráha 4 Viktorie Meruňková, Slovan Karlovy Vary. Dráha 5 Natálie Vacková, Slavie Plzeň. Dráha 6 Anna Šmídová, Slavie Plzeň. Dráha 7 Veronika Pavlisová, Lokomotiva Beroun. Dráha 8 Daniela Jandová, Klub plaveckých sportů Ostrava. Dráha 9 Helena Odehnalová, Slavie Plzeň. We will rock you. Sing it. We will.
A favoritky hledejme na dráze číslo 4, na dráze číslo 5. Rekord meetingu je 32-28 domácí Harmašový Nikoli. Uvidíme, jestli holky se k tomuto času přiblíží. Domácí Vacková Natálie z mého pohledu na dráze číslo 5 a dráha číslo 6. Šmídová Anna ze Slávy Plzeň, ale ze Slovanu Karlovy Vary. Mariňková Viktorie a je to tam dráha číslo 6. Šmídová Anička 32-87. A je to těsně za rekordem meetingu plzeňský vytrvalec. Ale děkujeme holkám za pěkný závod a my jdeme na